Ach jo. Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka. Víte, co je nejhorší věc, která se může stát člověku, který testuje produkty pro vás, pro běžní lidi? Je to to, když něco buď to pochválí a ve skutečnosti to stojí za hovno, nebo když něco zhejtí, řekněme, nebo nepochválí a vlastně mýlí se, protože udělal chybu. A to se mi stalo u Cory Sprint. Tak se na to mrkneme. Ještě jednou teda ahoj a vítám vás u závěrečné testovací jízdy na Cory Sprint. Mě pořád vrtalo hlavou ten výkon a ten výsledek v testovacím kopci, který byl vlastně horší než u první verze, která měla plné pneumatiky. A jinak byla na první pohled, myslím, úplně stejná, nevím, jestli měla tady ten opěrku na blatník, to je asi jedno, ale byla jinak jako stejná. A když se dostal informace, že tenhle model má mít o něco silnější kontroler, ale v testovacím kopci dosáhla o nějakou 1/4, o 25% horších výsledků, než měla předchozí verze. Mě to furt vrtalo hlavu a říkal jsem si, jediný rozdíl na pohled jsou ty gumy. Zkontroloval jsem tlak v přední pneumatice, ten byl nějakých 2,5 baru, jenže v zadní pneumatice já jsem si trošičku ufouknul před jízdou, protože říkám si, velký gumy, proč tam mít zbytečně hodně tlaku? A bylo tam 1,5 baru. Tak jsem to dofouknul taktéž na 2,5 baru, pořád ta pneumatika pode mnou trošičku pruží, což teď asi není vidět na rovném povrchu, je to vidět hezky, že třeba o půl centimetru až centimetr prohne, což je fajn, že jo, potom to dělá ten komfort. Nafoukal jsem 2,5 baru, dojel jsem na to místo a vyjel jsem to a na displeji bylo 12-13, jako přibliklo prostě v momentě toho vlastně bodu, takže dosáhla úplně stejných výsledků. Takže se chci omluvit jak vám divákům, tak i firmě Cory, že jsem vlastně, jak to říci, nezáměrně, ale stalo se to, vlastně tady tu koloběžku, jak to říct, jako ponížil, nebo jsem o ní řekl dost očklivou nepravdu. Tak, jsem sekal, můžeme vyrazit. Cory Sprint tedy je městská koloběžka s cenou 15 000 Kč, která je unikátní v tom, že má za prvé velice originální design ve stylu takového jakoby malého čopra a co za druhé má dvě 12-palcová nafukovací kola. Je důležitý zmínit, že u koloběžek se ten průměr udává ten vnější, jo, tenhle ten. Tady ten rozměr, zatímco u automobilů se bere podle disku, ale tloušťka pneumatiky se potom může lišit. U koloběžky se bere ten vnější průměr. Když teda musím říct, když se dělám na 12 a do toho bych dal 11, tak mi přijde, že to je jako vodost větší než 11. Jak kdyby se to najednou bral jiný ten průměr. Ale to je jedno. A tato koloběžka má 48V baterii s kapacitou nějakých 15 Ah, což je super baterka za ty peníze. Maximálku omezenou na 25 km za hodinu. Nominální výkon v zadním kole je 450 W, špičkový je udávaný 750 W. A tato koloběžka je zkrátka jednoduše pohodlíčko, takže vyrazíme a zkusíme se i takový lehký offroad a dnešní cíl je úplně jednoduchý. A to jsou koně. Tak jedem. Se musím přiznat, jsem trošku kecal, to bylo trošku jinak. Já jsem tu koloběžku, že jo, měl jsem ji v kanclu, tak jsem dofukal ty gumy, mezi tím jsem si ještě nabil baterku, tady na ten výlet a vlastně říkám si, ty jo, tak jedu, natočím videjko, prostě parádička, pohoda, lahoda. Vyjel jsem a říkám si, hernajsta koloběžka. Má mnohem lepší odpych. Jako není z toho najednou jako dělo, jo? To v žádném případě nechci říkat. Ale vyloženě bylo cítit, že ta koloběžka měla fakt jako vodost lepší odpych. A říkám si, kurňa, že by to dělal ten vzduch, jakože málo vzduchu. No, tak jsem se prostě sebral, dělal jsem na testovací kopec a bum, číslo tam bylo. Nechápu to. Nazdár. Nazdár. Děkuju. Dobrý. To je jasný. Logi. Tak kluci, já odjedu a mě nezabijete, co vy na to? Nebo chápu to, že jo, prostě tím, že člověk sníží tlak v pneumatice, tak se zhorší, nebo vlastně jako zvýší přilnavost, ta guma je nalepená na silnici a zvýší se odpor. A odpor žere výkon a snižuje dojezd. Reálně to teda přivádí takovému malému typu právě pro vás. Pokud plánujete delší výlet a budete mít dobré povrchy, nebojte se ty pneumatiky více nafoukat, čímž se vám zvýší dojezd. Kamínky, šup, 12 kola, paráda. Ty velký kola mi dovolují tady po té cestě, no, chtěl jsem říct letět, ale furt jdu 25, je prostě plný plyn, plnou rychlostí
a krásně mě vykrývají nějaký nerovnosti, to zaprvé, a hlavně nějaký nepříjemné věci. Jo, když bych jel na 8,5, tak bych tady byl prostě vyklepaný, hele, kanál, hop, tam takový malý skok udělal. Jediný, co je vážně trošičku škoda, je to, že to přední pružení je fakt jako tuhý. Takže taková zprávička do Kory, prosím pro verzi 24 udělat to přední pružení měkčí. Tak to jsme prosvištěli moc hezky. Tahle koloběžka má tempomat, který se zapne po několika vteřinách jízdy konstantní rychlosti, nebo ne konstantní rychlosti, konstantního držení plynu, to je zajímavý. A poznáte to tak, že zabliká displej, což jakoby když koukáte před sebe na cestu, abyste se nezavraždili, tak většinou nekoukáte na displej. Nevím, jak se ten tempomat vypíná a očividně to asi ani nejde. Na samotné displeji jsem vám ukazoval, že můžete si připnout kilometry za hodinu, můžete si zvolit jízdní režim. Tady potom je tlačítko na světla, tam mám zasunutá, tak si je rožnu. Je u něj nějaké dvojité V. Když ho držím, tak jsem si říkal, že by se tím třeba jako ten tempomat vypnul, ale na tom displeji se jakoby nic neukáže, nic nezmění. Když zkusím tím tlačítkem trojklik, pětiklik, nic se neděje. Takže beru to tak, že tempomat tam prostě je a asi ho není jak vypnout. Možná na to v Kory přišli, do návodu jsem se nedíval, se přiznám, když jsme u toho, ale prostě to tak je. Jo, a najednou ta koloběžka jede jako fakt jinak, má jako fakt příjemný odpich. A víte, co je strašně vtipný na městských koloběžkách s omezovačem, že oni mají ten dobrý odpich, příjemný, a potom najednou člověka zastaví ten omezovač. Já cítím, jak ta koloběžka zrychluje a najednou zpomalí. Jo, i tady do toho mírného kopečku to hezky zrychluje. A i teda ty panely jsou jako fakt ošklivý, takže se to se mnou trošičku hejbe. Ale ty dvanáctky mě zase vybírají to broušení na těch panelech, které nevím proč tam je, a které by mohlo rezonovat, tak mi to ty kola hezky vybírají. Ale to, že ty panely jsou svinsky zvlněné, to už by chtělo zkrátka jednoduše nějaké super měkké odpružení. Ona tahle cesta jako pro koloběžky moc úplně jako není, nebo všeobecně na ježdění. Duc! Teď mi bouchlo přední odpružení. Takže přední odpružení můžete slyšet, že když se objeví vyložený nějaký průser před váma, jako tady je vystouplý ten beton, tak ono propruží, ale bohužel bouchne. Je to tak. Pojďme si tedy říct něco o té koloběžce. Za prvé, její konstrukce je z mého pohledu velmi povedená, je velmi pevná. Ta koloběžka má velký dek, který je avšak o něco kratší, na to je nutné myslet, ale zase si člověk může dát tak jako nohu kousíček vedle zadního kola, takže si ho vlastně jako malinko prodlouží ten dek. Ten dek je moc hezky široký, takže při jízdě, jak se říká na lyžaře, je to vážně super. Řídítka jsou hezky široká, avšak jsou poměrně dost nízko. Reálně si dovolím říct, že to jsou asi nejnižší řídítka, která můžete vlastně na koloběžce mít. Já vám to samé ukážu, takže to bude vidět, jestli mi nedal moc dolů. Chci odrazit. Já se vrátím, nebojte. I will be back, Terminator. Já když jedu, tak jsem v podstatě mám úplně natažené ruce. Je to, musím říct, jako vo zvyku. Ono, když člověk na té koloběžce ujede pár kilometrů, tak už se na to jako zvykne a nepřijde mu to divný. Ale když samozřejmě člověk na to jako přeleze z jiného stroje, já jsem pro vás dneska dopoledne točil vlastně Kory Ultra, která má řídítka naopak super vysoko a tady najednou jsou ta řídítka naopak hodně nízko. Je to tak. Nevím, proč to tak je. Je to trošičku jako škoda, musím říct, z mého pohledu, že jsou takhle nízko. Ale nedá se s tím nic dělat. No holt, nic nemůže být perfektní, kromě mě. Řídítka jinak mají za mě osobně ještě jeden takový drobný problém, a to je brzda, která je umístěná blíže gripu nežli plyn. Tím pádem na plyn se musím tím palcem trošičku natahovat. Jak říkám, být to moje koloběžka, tak bych si to prohodil. Co je ovšem velmi smutné, je to, že koně tady nejsou. Takže tam máme vzadu aspoň krávy. To je bomba. Nikdy by mě nenapadlo, že tady uvidím bývalou ministryni financí u nás stejně, to je boží. Tak jedem, přidám plyn, koloběžka začne plynule zrychlovat. Konstrukce tedy za mě fajn. Brzdy, vzadu buben, ten na rovinu potřebuje od výroby trošičku poštelovat, respektive přitáhnout, aby více brzdil. Jeho brzdné schopnosti po rozbalení byly, jak to říct, jako demokraticky řečeno, velmi vlažné. Takže ale ve chvíli, kdy já jsem to vlastně přitáhnul, tak už to bylo v pohodě. Tak tady zase zapnu tempomat a zbytečně jel na 21, počkám, až se mi zase zapne. Zablikej. Zablikal a jedu. Jako musím říct, že na jednu stranu má ten tempomat něco do sebe a durc. Pružení vykrylo, ale bouchlo. Kam pojedeme teď, tyjo? Tak pojedeme tady takhle. Jinak konstrukčně i musím pochválit hodně blatníky, které jsou opravdu poctivé a snaží se vykrývat
vlastně mě a konstrukci samotné koloběžky. Baterie je tady takovej, dalo by se říct, jako malej zázrak, je to totiž 48 V a nějakých 15, něco ampér hodin. Ta baterka je vzhledem k ceně koloběžky opravdu hodně velká. A co navíc jsem se dozvěděl po pár hodinách, letech a dnech googlení je to, že tato baterie má články 21700. Smyk! Takže větší články, modernější články, za mě osobně pochvala. Značka baterie ovšem jsem nezjistil. Ta baterka je fakt jako velká. Já jsem se bavil před asi rokem, jsem teď točil rozhovor s majitelem Sprintky a on mi říkal, jestli mám to dobře, že na tom jako fakt jedu 70 km. To mi přijde jako fakt dost, musím říct, ale myslím si, že pokud člověk, tím, že to má omezovat na 25, tak s tím nemáte jako, jak ten dojezd moc jako, jak to říct, jako zničit, nebo jo, jako zkazit. Pokud ten člověk pojede rozumně, nebude furt dál plný plyn a trošku bude využívat tu kinetickou energii té koloběžky, jakože když uvidí, že je to je z kopce, tak nebude furt, že plyn prostě ho pustí a nechá tu koloběžku jet, jak se říká, volnoběhem, tak si osobně dovolím tvrdit, že ta koloběžka je schopná ujet 50 km. Fakt si to osobně myslím a stojím si za tím. Ta baterka je totiž fakt jako velká vzhledem k kategorii té koloběžky. Tak, další věcí, co tady máme, je výkon 450 W v nominálu, což je super. 750 W v píku, což už není tak super. A většina dnešních koloběžek nabídne ten špičkový výkon o něco větší. Klidně i k 1000 W. To je zkrátka jednoduše realita, musíme se s tím smířit. V reálu ta koloběžka je vlastně takovej projevově typická městská koloběžka. Ta akcelerace je jemná, není cukavá, není násilná a ve své podstatě na té koloběžce se dá s mojí vahou fungovat vyloženě stylem plus minus, vypnuto, zapnuto. Protože ta koloběžka, jak má tu akceleraci jako decentní, tak jako to s váma nikam nebude cukat, trhat nebo něco takového. A pokud jste samozřejmě úplně basic uživatel, co chce něco velmi pohodlného, nežení do práce, tak je to super. Samozřejmě pokud jste uživatel, který na tom chce zdolávat nějaký super prudký kopce, tak to není koloběžka pro vás. To tak prostě je. Ten výkon už sám vám napoví, že je to jako na porovinu pro chlapíka třeba do 100 kg v pohodě, ale kopce ho začnou okamžitě zpomalovat. Další věcí, kterou je nutné si uvědomit, je velikost těch pneumatik, které zkrátka jednoduše požírají točivý moment toho motoru. A tím pádem vlastně snižují ten reálný, nemyslím špičkový, nominální, myslím reálný, přenesený na silnici, výkon. Větší kola požerou výkon. Je to jednoduchý, že jo? Plus samozřejmě ten tlak v pneumatikách, jak jsme se mohli přesvědčit na začátku. Ta koloběžka určitě není stroj, který bych si vzal na blbnutí prostě na nějakou okresku. Nic takového. Je to stroj, který ráno zapnu, dojedu na něm 5-10 km do práce, úplně pohodlíčka. Tam si odpracuju, pojedu zase domů, nakoupím si nákup, můžu si tady před sebe dát igelitku, páč to má velký dek s nákupem a pojedu zase domů. A po 14 dnech ježdění do práce si tu koloběžku nabiju, protože mi ta baterka vystačila. A to je jako sprint. Navíc, mně se strašně líbí ta myšlenka tyhle koloběžky, nejen v tom, že má velká kola, ale i v tom, že já když přijdu i u nás tady na malém městě do prodejny Elektra, tak je tady samozřejmě Planeo, který má Sencory, který patří pod stejnou značku, že jo, což je Fast ČR, že jo, logicky prodávají své koloběžky. Ale když vlezu do druhého Elektra, tak tam mají, řeknu, 5 značek koloběžek a všechny vypadají úplně stejně. Úplně stejně. Všechny jsou takový ty městský prdítka. Ty či dvě malý kola, dek, nazdar. Tohle je prostě jiný. A líbí se mi ta myšlenka, že ta koloběžka prostě vypadá jinak. A vypadá jako, že trošili linku jako takovej baby chopper. A mně se to prostě moc líbí. Co vám? Líbí se vám to? Hoďte mi to do komentářů. Tak mi hoďte do komentářů, co si myslíte o tom, že jsem debil a tu koloběžku jsem zbytečně podkopnul. Čekám na vaše komenty. Mějte se moc krásně a zase příště. Čau.